maturitám po základce? Tak to ti pomůže rozklíčovat veletrh středních škol Kyjovského Slovácka. Ve středu 26. září v Domě kultury v Kyjově. Připraveny jsou praktické ukázky studijních oborů, kreativní workshopy a úžasná vědecká show. Studenti středních škol se s tebou rádi podělí o své zkušenosti a zážitky při studiu. Od 15 hodin budou k dispozici také odborníci z pedagogicko-psychologické poradny. A tak hlavně vy, milí rodiče, neváhejte a využijte této příležitosti a přijďte s dětmi nejen na veletrh, ale i na dobrou radu od odborníka.